Dámy a pánové, naším dalším hostem je Milan Peroutka. Peroutka, to není tak dlouho, co tady byl, že jo? 6 let. 6 let, jo? 6 let. To vám to ale utíká teda. Já jsem byl hodně zvědavý, když jsem tady byl naposled, tak se mi poněkud třásl hlas, tak jsem si chtěl zkusit, jestli to mám stále stejně a docela jo, asi jo. Ne. Co? Jste tady byl před 6 lety, jo? Před 6 lety, no. Tehdy jako možná nadějný umělec, tentokrát jako registrovaný umělec. A registrovaný umělec? No, herec, zpěvák. Tančíte určitě taky, že jo? Určitě. Dneska tančí všichni teda. Já ne, vy taky ne, ne, taky ne, no. My jsme ty ještě poslední netančící, ale tyhle mladí už dělají všechny ty disciplíny a pan Peroutka taky. A teď registrovaný teda ještě. Tak, no. Nebudeme chodit kolem horký kaše, že jo? A ona není horká, ta kaše hlavně. Ne, tak mě to teplá. Přijde. Ne. Pane Kraus, abyste nepřišel zkrátka, tady máte nějakou výslušku z naší svatby. Ježiš, to vypadá to už lehce pistáciově, ale snad vám bude chutnat. Děkuju moc, jo, to vypadá velmi dobře, tak to děkuju moc krát, to jste velmi laskáv a hodnej. A tady, kdybyste chtěl pít z našeho plecháčku, tak to jsem já a to je Domča, to jsme měli. Jo, to ono, já vás časem smeju, no. To budeme rádi, protože to bude znamenat, že to často používáte. No já ne, ale Mička vás vyžere, no. Ještě jsem se chtěl zeptat na to, já jsem vám před těma 6 lety přinesl ponožky, tak jestli no. Je stále nosíte? No teď je mám na sobě, jo? No. Já jsem proto chtěl, nejsou aby vás... Nejsou se praný? Ne, já jsem právě chtěl, aby vás pozvali, ale vy jste bohužel místo ponožek přinesl tohle, no ale nevadí. Ne, ale tak upřímně řečeno, tak za těch 6 let se to udělal hodně. Jako taky mám ten pocit, že docela hodně pracuji, ale zajímavé je, že chodí třeba lidi právě po mých koncertech za mnou, že mě mají rádi a že mě rádi sledují a že nevěděli třeba, že zpívám. No? Tak si vždycky říkám, a co jste tak jako, teda, co jste na mě sledovali, jo? Nebo naopak třeba hraju divadlo a říkají, my jsme nevěděli, že hrajete. Ano. Tak já jenom teď doufám, že kvůli téhleté vlně mi pak nebudou říkat, že nevěděli, že jsem něco jiného, než že jsem teplej třeba. Počkejte, ono, musíte dávat pozor, vždycky je určitá část lidí zaostalá, která neví o každém všechno. To je, to samozřejmě člověk, když to třeba babička tady od Domči, do té doby, než jsme se seznámili, tak ani nevěděla, že existují, to je v pořádku. No. A teď zároveň, když na to má ten fokus a sleduje to, tak říká, a není toho nějak hodně kolem? Jo, ale přesně no. To sleduje člověk, když se o to týká, jinak klidně... No, ale to, když vám řeknou... Samozřejmě spousta diváků mohlo minout, jako ne, moje ale osobní... To jenom, tady... že jste takhle mladý, tak vás trošku vzruší, že vám řeknou, že nevěděli, že zpíváte, nebo že nevěděli, že hrajete. Až vám to budu říkat v 60, tak už vás to nebude vzrušovat, protože na to budete zvyklý a budete si říkat, to tady 50 let dělám a furt to k ničemu není, ale... Ono to tak není, ono se to nesmí tak brát. Spíš mě právě zajímá, co vždycky ty lidi se mnou nejvíce jako vnímají, no, tak... To se taky bude mě... Podívejte. Ale důležité je, že něco vnímají, třeba, že odněkať mě jako třeba zavnímají. Ale to jste takový cimprlín trošku s volením, jo. Protože podívejte, já sledem ke své nádherný herecký praxi, mě vnímali jako primitivního blba a gaunera. Než jsem přišel já. Jinak to trošku převzal, ale jenom částečně. A mě třeba napsal doktor, můdr, lékař, když jsem pak dělal třeba takhle show, asi 5 let napsal, vy fakt nejste takový hovado, co jsem si o vás myslel. Ale on mě znal jenom z filmu. No. On mě nikdy nepotkal. To je magie jaksi profese, víte, takže ono si tam těžko můžete určit, co si o vás... Vy to znáte taky, ne? Někoho uvidíte v televizi na platně. Nikdy jste ho neviděl. Jenom ho uvidíte a řeknete si, ten mě sere. Já se... To jsem já dělal vzorně.
Já se popravdě snažím to nedělat, protože si vždycky říkám Ježíš a to určitě říkají i o mě, že jo? Takže se snažím se, aby ta karma, jo, to nevracela. Ale musíte to dát, občas si tak je trošku řeknu, no. No, no, no to ale, ne, tak, ale to, ono to není nic zlýho. To je takový první instinkt, ale je nesměrodatný, je neregulérní. No tak vy máte teď šťastný období osobně, že jo? Vy jste krátce po svatbě, po sňatku. Upřímně řečeno, mě tyhle ty homosexuální oslavy a tak dále už nuděj. Protože každou chvíli někdo hlásí coming out. Já jsem říkal, dobře, takhle coming outy jsou fakt, co coming in teda, že se někdo vrací, nebo... Možná pak, abych tady byl do třetice, tak no. Ne, dělám si srandu. Tak teď jste naopak jako v velmi šťastném období, ne? Jo, já jsem si teď naposled četl, kolik stojí moje kalhoty, jo, tam byl ceník, tam byla fotka a byly u toho cenovky. Jo, tak to byl nějaký módní časopis? Ne, to byl bulvární časopis, tak jsem se ještě šel přesvědčit, že ty kalhoty jsou normálně jako z konfekce. Chodil, tak říkám, to kdo si zdražil. A kolik vám dali na ty kalhoty? 11,5 a stály 700. 11,5. No tak to je taky tím, že oni všechno vědí. Ale no. To sdělení bylo, že jo, teď si teda jako nosím přepichový oblečení, jo, tady důkaz, 11,5 za kalhoty. 11,5 za kalhoty. Tak, tak já jsem si říkal, je, ale hlavně ať právě, jako oni... Zase si říkám, tím formou nějaký to obecné mínění a jestli to nemůže nahlodat, rozumíte ty čtenáře, já nechci, aby měli pocit jako nějaký, jako chápete, ale taky chápu, se na to... No, že jste takový levůl, co si kupuje kaloty tak, za 12. Tak. No, ale podívejte, musíte to brát jinak, musíte být ohleduplný, musíte si uvědomit, že jsou na světě lidi jako tenhle ten redaktor nebo redaktorka, ne redaktor jako honosný výraz, to dělám jenom z lásky k bližnímu. Teď na vás kouká, říkám. Ty kalhoty, co to má za kalhoty? Broude, 11. Ověříme to u blízkýho zdroje? Ne, žádná, jaký, ne. Jaký ověřování to zdržuje? No, on si sní o neštěstí vlastním. Nesmíte se tím nechat to. A teď vám se jinak daří pracovně i lidsky teďko, tak co byste se tím... Teda ty boty máte nějaký zvláštní. Jste přijel z hor, nebo co? To je styl. No ale to je nějaký winter styl, ne? Jako zimní, ne? Jste si to vzal předčasně? V podstatě, že jo? Ukažte vy. Jste out, evidentně. No. Nuda! To už se nenosí. Tak tamhle to se dá ještě zahrnout do turistiky, jako jo. Ale tohle už je lyžárnička normálně. To vypadá, že jste přijel ze sněhu od někud. No to je styl, jo. A perka jste mě jsou znejistil, to... jestli je perka. To styl. Já doufám, že jo. Ty mohli stát takové 11 000, ne? Já jsem vám ani nenalil. Já mám úplně vyschnuto v krku. No, to jsem si až teď uvědomil. A krauzenádu už nemáte? Krauzenádu nemám, ale já jsem si říkal, nechám ho chvíli na sucho. Tak dejte děkuju. Si. No, tak já vám samozřejmě chci pogratulovat k tomu vašemu sňatku. Já vám děkuju. Popřát vám hodně štěstí. Koukal jsem, že bydlet máte kde a že bydlíte krásně. To taky dneska jako soukromí už neexistuje. Jsem si procházel ten váš kvartír. Ale vy jste taky nějaký článek otevřel, co? No oni, to jsou rešerše, přijde Peroutka, jak se podívám a hned jsem u vás doma, no. A to jsem nešel na videa. Ahoj, jsem já, doma. No. No, takže žijete si dobře a šťastně. Ano. Tak si to držte a hlídejte. Byla by škoda si to pokazit a tyhle ty věci okolo. Diskuze, Facebooky, sociální sítě, to si tak jako užívejte, ale neberte to vážně. My jsme si vždycky říkali, když nám tyhle ty věci kolem brali nějakou energii nebo chuť, nebo nám kazili náladu, tak vždycky jsme si říkali, stop, to hlavní je, že my jsme spolu šťastní a všechno ostatní je sekundární, že jo? No to tak je. Takže no. To máte pravdu. Až taky ten život jako přináší různý období, tak kež... No to mám já teď, kež, moje žena tančí. No moje žena tančí, jo. Jo a jo, vlastně. No, tančí. Já nevím, co dobrý, dělá, ne? Ona doma není, jako. A tak má endorfíny, ne?
Já nevím. Jo. Já občas ní telefonuju, ale vždycky je cítit, že ji zdržuju, takže... Ale já to přijímu, já jsem zvyklý přijímat rány, no. A bere to jako šťastný období? Ona je velmi šťastná, je no. Dokonce si myslím, že jenom stance to nemůže být. No, možná co? Tady máme zaděláno na nějaký článek. A že vás to tak jako rozradostnilo. Já bych se na tom posvítil teda, nechci tady jako hlásit. Ale proč byste si svítil na něco, co je na hovno? Jako, že si posvítíte na něco, co nechcete vidět, nechte to být. No, má se třeba vrátí, to nikdy nevíte. Že? A musíte dělat, že nikdy nebyla potom, nesmíte ztratit glanc. Proč jsi byla tak dlouho pryč? Jako, to nemá cenu. Já, jako, je, no víte, konečně. My teda... A tablety, že jo, Vy máte rád ty tablety nějak? Ne, já to používám jako takový symbol, že někdy jediný, co zabere, jsou tablety. Tak taky jste se pohádali někdy, ne? Ještě ne. To jsou dva chlapy, to je úplně jinak. Já jsem to zkoušel i s holkama, ale takhle je to fakt lepší. To mi říkáte brzo. Zkuste. Vždycky, když se mě ptají v těch rozhovorech, jestli to není jako třeba pozdě, že je mi 33, že někdo si to uvědomí dřív, tak já říkám, no nikdo si to neuvědomí třeba nikdy, nebo nepřipustí. No to je pro mě bolestný tohle, když mi tady sděluje. Budete nad tím dneska před spaním přemýšlet? Je to možný, já jsem sám se sebou. Tak si můžu říkat, no, bůh ví, jak by to bylo. Ale tak dneska, podívejte dneska. A to je dobrý, že jsme se ještě nepohádali, co? To je až divný. No. Ale zase nikdy... Hinek na to má tohle vysvětlení. No, a jak dlouho jste spolu? To se nesmí říct? Ne, může. No, celek je, no. Já přemýšlím, rok a 3 měsíce. No, to je ještě málo na hádku. No, tak to ne, to jsem se jaký nehádal. Jsou ještě růžový brejle a rok a 3 měsíce, to je ještě jako žůžo, jako... To ne. Ale ještě jsme si ani nevadili pod Prahově. To je takový ten předstupeň té hádky, ne? No, po roce a 3 si nemůžete ne. Pod Prahově vadit, to je až za 2 roky. Aha, tak já to bral... Já to bral jako argument právě k té svatbě, tak říkáte, že jsem se unáhlil možná. Ne, to ne, tak vy jste v období líbánek a to se to všechno přechází a to jsou takový ty domluvy. Včera mě trochu mrzelo, jak si mě řekl, že jsem hovado a tak, ale... To je takový očicháváníčko, no. Je pravda, že rozmlouváme? No. To přejde potom do takový jako trošku bouřivý. Ale já už jsem ti několikrát říkal, že toto mi trošku ne, to pak už, je fáze bez řeči, no takový to... Časový období na tuhle tu emoci? Nevím, já nejsem věštec, že jo. Tak říkáte, že rok a 3 měsíce je takhle? Tak musíte si uvědomit, že já jsem strašně dobrý člověk, něco jako Hinek, takže u mě to trvá dlouho. Na mě můžete dříví štípat. Já snesu hodně, že jo. No a jsem takovej snášenlivý, klidnej. No, a chlapi většinou mlčejí, to ty hádky pak nevznikají, že jo. To je no ty, prostě... ano. Já si myslím, že to bude asi ten případ, že se prostě líp dohodnete. No, já v podstatě závidím, jako jo, protože to, no, jo, protože ty chlapi se vždycky jak dohodnou, jako, no. No. A taky chlapi, podívejte se na rybařinu, že jo. Proč chlapi jezdí na ryby? Protože jsou jim blízký v tom, jak jsou ticho. Jsou spolu ticho. Pak ji vytáhne, zabije, pokoj, ale... Jsou spolu ticho. Chlap potřebuje ticho. No, ale já nemůžu nikomu radit, já jenom říkám rok a 3 měsíce, no tak to jsme měli karneval, to jsme ještě jako... To jsme vůbec, my jsme se obdivovali každý den ještě v té době. Jak jsme krásní a dobří lidé, jak nám... No a dneska tančí buchví kde? Tak třeba zase za 6 let to spolu můžeme probrat. Ne, mě neutěšujte už to.
Děkuju. No myslím, jako, jak jsme daleko, kolik bylo těch... No, no, ne, takový... Jasně, no. Vím. Ne, ale tak ještě jednou přeju vám oběma všechno nejlepší, hodně štěstí a spokojenosti, ale vy nám na závěr ještě zaspíváte dneska. To bude až na konci. Milan Peroutka. Říkal mi pan režisér, ať nejsem tak blízko paní, která teď přijde, tak já budu blíž Hinkovi, jo? Jo, jo. Děkuju. Není zač. Na zdravíčko. Na tvoje. Mně postupně z toho pořadu uděláte úplnou prasárnu. Jako.